fakt jako od 13 roku jsem vystupoval. A jak jsi tě našel, kluka? Je to i tvůj cíl, nebo ne? O2 Arena. Horáč. A přece v nějaký fázi musím jako vyřadit. Další nějaký argumenty proti? Děkuji, nemáme argumenty, ano. Přežil to? Rovnou bych ho nabořil. Když jsem jel ze Slavíka, tak mě stavili. Ahoj, vítejte u dalšího dílu ze série Celebrity v autoškole. Asi už tušíte, nebo jste si přečetli dole, že tentokrát tu máme písničkáře. A nyní podíváme se mu do tváře. Je to Michal Horák. Bravo, cením verše, ahoj. Máš doma plynovej nebo elektrický sporák? Elektrický, no. A s manuálem jsi kamarád nebo auto na automat máš rád? Tyjo, ty jsi až takhle vyveršovaný, dobrý, tyjo, dobrý. No, já jsem manuál. Tak to bude dneska dobrý, no, jdeme na to. No, snad jo. Dobrý den. Moment! 7:25, nastupuje do 16. Michal Horák, vítej kamaráde, ahoj Polkar, Michal Horák, kamaráde, vítej. Všichni tady, celý štáb Niky, Verča, Vendy tady, my tě známe úplně na táhuře, máme tvoje písničky. Jo. No, Ježíši Kristi, vidím, pak můžu tady potom zaspívat všichni. Jak tě našel? Nebo já to znám, nebo si jde. Jak tě mohl najít takovej hudební neznabok smlsal, to jsem teda zvědavý na ty otázky teda dneska. Každopádně kamaráde, jestli můžeme si tykat, ne? Jako jasný, já jsem Michal, ahoj. Dneska je to pro tebe hrozně těžký, protože dneska celý svět uvidí, jak jezdíš a jestli by si zvládnul zase udělat závěreční zkoušky v autoškole. Vy jste měli takovou radost, fakt takovou radost, protože Michal Horák, to je ikona pro mě, kdo to nezná, folkař, že jo, to je prostě folkový písničky. Pro mě jsi něco jako je Uhrýř a to druhé, že no, to jsou prostě... Dobrý, že mi to ego takhle jakoby nabustíš a pak to půjde jenom dolů. A jestli říš tak, jak zpíváš, tak to bude dobrý, ne? Si myslím, ne? Úplně v pohodě. Občas mi to ujede. Ne, tak jakože uvidíme. Tak Matěj, já jsem připravený, tak já bych potřeba ještě otázky na hosta. Od neznaboha chceš otázky? Mě by zajímalo, co tenhle neznaboh mohl se nad zavod... Cože, 3 stránky otázek, jsi absolutní analfabet hudební a ty máš takovéhle otázky, 20 jo? 20 let hraju na klavír. 20 let hraješ na klavír, dobrý. 25. Co to hraješ díl jak já? Od kdy lidi jako ty hrajou na klavír, to musí být prostě první všeho. Od 7 let. Jo, tak jsi připravený, jdeme na to. Czech Talent 2013, objev roku Slavík 2021, nominace ceny Anděl. To seš ty. Kdy se stal ten moment, kdy si tady to konečně, já gratuluju, kdy tě tady to jako vyšvihlo prostě jako nahoru? No ono to šlo dost všechno jako postupně, jo. Jak tam řekl zrovna tyhle dvě, kde je rozmezí mezi nima 8 let, tady předpokládám, teda doleva. Omlouvám se. To je blbost, že jo? A vem to vpravo, ať se ještě chvilku seznámím. Jde to? Tam nebyl zákaz přeci. To bylo ale přikázaný směr, ne? Rovně a doprava. Bezvadně, opouštím ti pak jenom. Tak kde byl ten zlom, který tě vyšvihl jako nahoru? Takových těch... Já jsem za dva, vtedy. Ano. Na trojku, no, do zatáčky, do prudky? To já, pohmatávám to auto. Smlsal tam líták a ten na uli, takže přibrzdíme za dva, jo, vždycky do zatáčky, jo, v pohodě. 50 v obci, že? Nebo kolik je v obci? Ano. Já myslím, že jako k té otázce se vlastně ani možná dostaneme. Jo, kdyby cyklista tady byl, jo, Michale, jo, rovně pojedeme. Rovně pořád, jdem, jo. Tak, teď ta otázka, jdeme na to. První takový byl asi ten, jak jsme vydali to Hejte, to s tím Křečkem. Mm-hmm. Že to se tehdy líbilo Karlu Šípovi a vzal si mě do všechno párty a hrozně jsme to tam jako řešili. Tak kdo tě učil vyřazovat, když jedeš tahle? Já jsem to zkusil, ale vždycky se to dojíždí vždycky na dvojku, že? A potom se na dvojku se to dojíždí. Bezvadně. Je to kvůli tomu, že se jako šetří motor, nebo kdyby bylo jako náledí? Nebo my šetříme, že smysl nemá peníze na tady ty díly, takže to šetříme a díky tomu to ušetříme hodně. Wow. Ne, to z toho důvodu přesně, že ten žák v autoškole se učí to mít pod kontrolou toho motoru při tom brzdění. No a pak, když jsem byl s Pokáčem, tak tam to taky jako trochu pomohlo. A pak když jsem vlastně... Cože? Říká se prosím. pardon, prosím. Když si něčemu vyhneš, tady vždycky lepší zrcátko taky, jo? Jo, dobře. Tak, kolik ty držíme? No, jen tak, ano, vidím to tady krásně. A jak jsi tě našel, Pouka? My jsme o sobě věděli už strašně dlouho, on mě dokonce znal dřív než já jeho, protože já jsem hrál u něj ve Slaným a on se tam tehdy na mě snad nějak byli podívat, byl jeden asi ze 3 lidí a vyvrcholilo to tím, že jsme spolu dělali nějaký koncerty s Pokáčem. Jen tu dvojku klídek, jo, ať se bojujeme pěkně, pohodička, přesně, kdyby třeba někdo vyjel a tak. Nejsme žádný sportáci. Přesně, jsme autoškola. Přesně. Doleva. To nevadí, že to slepá? Ne, nevadí, protože já chci, aby si potom zase odsouval zpátky. Aha, tak to ještě bude skvělý, že tady je nějaký pán. Tak, bezvadně.
No a ono... A směrovku tam, kam couváš, jo, vždycky, bezvadně. Super. Dobře. Tady pán musí mít docela diveníčko. Jo. Jezdíš třeba někdy, Michal, jako třeba rychlejc, nebo ne? Jako dodržíš ty rychlosti, jako 50 je 50, 30 je 30. To já jsem se vlastně chtěl teda zeptat, jak ono to je, když je to třeba 51, 52, tak jak se na to ty komisaři tváře, jestli to jako... Hele, asi víme oba dva, ty i já, že nikdo z nás moc nezdí těch 50, přesně, že jde 52, 53, furt si říká, že ty radary poměřujou, ale u té zkoušky prostě fakt striktně. Jak jedeš 51, 50 nebo na 30, 31, tak prostě nemáš. Jo, protože nemáš žádný argument proti. Prostě je tam minutu 30 a tím to končí. A když si se stalo, že ten žák tomu komisařovi normálně začal povídat o tom, jak ten tachometr proměřuje. Ještě tě 15%. Já jsem si šel takový monolog, vole půlhodinovej. Já jsem tady seděl takhle, jenom koukal jsem se z okna. Tak ten žák naštěstí v půlce monologu pochopil, že má být ticho. Že nemá jako říkat, ale já jsem. Takový to klasický, jo. Ale na druhá. Horák. To proměřuje, co je? Že? To tady proměřuje. Zase v pruhu pro ty autobusy, vidíš to? To je prostě pořád nás tady předjíždě a podjíždě. No. A o co si pomohl? Jo. Pán z Makra by měl jít do autoškoly teda. Přesně tak, s lidským přístupem. S lidským přístupem. Přeřazuju se do pravýho. A levý zrcátko jde tramvaj, jo, taky. Jo, kdyby odbočovala. Vy v Hradci nemáte tramvaj, že jo? Máte, že? Tady to je častá chyba, že když se nepodívají, kdyby ta tramvaj odbočovala vždycky, jo, doprava třeba do nějakého depa, to je úplně jedno, má přednost, jo, kdyby cokoliv. Jenom prosím vás mě asi vypad z kapsy. Máme ho tady. Jo, mám tak ho. Si ho klidně nechte. Tak ho zůstrujeme trošku, ne, napiš vše, miluju tě a je to v pohodě, no, a budou faninky koukat. Tam už je šablona. Jo, hezno. No, já jsem teď to zjistil ještě jednu věc, jak já se občas úplně jako idiot koukám sem do tohle místa, když si chci třeba ověřit, jaké je tady rychlostní limit, protože já jsem zvyklý jezdit s Waze'em, ale úplně, že já jezdím vlastně na takového autopilota, ale že se ujišťuju třeba i kolik jedu, že tam je hnedka ten digitální tachometr. A vyřazujeme ho. No a já jsem jel na tu dvojku a pak jsem říkal. A pak zase vyřadíme. To bude cukat. Bude to cukat, dobře. Další nějaký argumenty proti? Děkuji, nemáme argumenty, ano. Tak co tě nejvíc v tom provozu? Jo, co mě vytáčí, to je pravda, když se na mě někdo jako šíleně lepí třeba na dálnici. Ale vlastně jako hrozně pitomně, že já jako by třeba se nemůžu zařadit do toho pruhu, abych mu uhnul, prostě v tu chvíli to nějak jako nejde. A on, aby mě jako až ještě víc to jako na to upozornil, dejme tomu, tak se prostě nalepí, což ale znamená, že já kdybych musel z ničeho jít prostě trošku přibrzdit, tak jsme v sobě, no. A tady to si neuvědomuji, a ještě oni si vynucují právo přednosti blikání. Jo, že na tebe svítí těma dálkovýma světlama, a to je hrozný. Proto já vždycky říkám žákům v autoškole, jděte si v pohodě, oni jsou na s***ní, jo, my jsme v pohodě. No, a kolik jasný, on dá ty energie, že jo, kolik toho litru benzínu a spotřeby a nervy v čoudu a my jsme v pohodě. Doprava na světelný křižovatce. Ale tady za chvilku bude O2 Arena, pokáč to vyprodál a tak dále, je to i tvůj cíl nebo ne? O2 Arena, jo nebo ne? Tak jako bylo by to hezký. Těžko říct, jestli se to jako povedlo, tak uvidíme, že jo, tak nějak. Je fajn, že to ty lidi baví, že jako chodí na ty koncerty a chodí, si myslím, čím dál tím víc. Ale jako není to vyloženě něco, co kdyby se nestalo, tak jako že bych bez toho nedokázal jako žít. Jo. A dneska ještě smysl vydávat jako fyzický nosič jako CDčka, nebo už musí být ty Spotify, nebo tady ty další. Máš tam nějaký tantiemy, funguje to tak nebo ne? Jo, určitě. Tak jsi bohatý? Dneska... Bohatý, no tak jako ze streamu mám rozhodně víc než z prodeje fyzických nosičů. Ty fyzické nosiče, to je spíš takový jako suvenýr teďka pro ty lidi třeba na koncertě. To je pravda. No, jakože jako, se to dá podepsat a takhle. A pro mě a ten hlavní příjem teda u tebe? Já si myslím, že to není jenom u mě, ale obecně to jsou jako koncerty hlavně. Jo, my jsme třeba minulý rok jsme těch koncertů za rok měli, jsme to počítali asi 108, což je fakt jako dost. Z tebe se stala ta celebrita, i díky tomuhle pořadu celebrity v autoškole, já budu taky. Očividně nomen omen. Ale užíváš si tu slávu takovou, že třeba i jako, tak jako paříte pak jako na v té backstage a po těch koncertech a předtím, jsi ten pařící typ, jakože sex, drogy, rock'n'roll a takovýhle, nebo? Jako každý folkař. Přesně tak. Akorát, že místo toho tam máte housle a cymbál, ale mě jenom zajímalo, jako jak to máš? Jak kdy, tak naše party nejsou úplně nějaký jako drogy nebo já nevím co. A teďko vážně jo, co já můžu udělat proto, abych si jednu písničku s tebou mohl zahrát na pódium? Co musí člověk pro to udělat, to by byl můj sen, jenom přijít kamkoliv já dojedu, přijdu s kytaru, já rád na kytaru. Já ti klidně odpustím všechny chyby tady úplně tak, pohodně. Tak co beru? Já nechci hrát se Smrsalem na piano, ale já bych rád si s tebou zahrál. To je otázka, co? Jednu písničku na pódium přišla tam a zase odešel, ať jako neobtěžuju celý koncert, že jo? A tak dále, co pro to můžu udělat? Při... Hele, jako já, záleží já asi, kde by to bylo, jo? Mm-hmm. Jako kdyby to bylo třeba v rámci... O2 Arena.
Jako opuště. Ale jinak, když se jedná o nějaký ten řadový koncert, takový třeba BM turné, já nevím, jestli jsi teda z Liberce, jsem to pochopil. Já jsem z Prahy, ale tam jezdíme, tam máme ten tábor. Pozor, tam máme tož kamarády, táborníky Ferďák, zdravím táborníky na Ferďáku. Jo, to jsou ty Ferďáci. Oni mají rádi, přesně tak, to jsou ty Ferďáci, oni mají hrozně rádi. Když by to nebylo nějaký to outučko nebo něco takového, tak já si myslím, že úplně v pohodě. Prostě to je fakt můj sen, jako, já do toho půjdu, škrtám 4 chyby. Já budu celebrita, já budu, tyjo. On mě úplně pohánil, jak úplně, že jenom nějaký řadový koncert, rozumíš? Tak nějaký prostě, jako je prostě nějaká zábava, to já ne, já chci přímo na pódium. A potřeba bych dva lísky pro Adama a pro Smosala tady. No jasný. Dáme jim tam nějakou zadarmo. Přejdem holuba. Přežil to? Až nám bude vrkat kolo, tak ti řekám, že vidět, jo, Michale, nebojem hodně. Píšou ti zamilované faninky? Dřív, jak se psal těm kapelám ty dopisy a takhle, tak to bylo takový, jako že toho třeba nebylo tolik. Ale teď, jak každý má Instagram a Facebook, tak je těch zpráv vlastně fakt jako hodně. Je to takový, no... No proto já bych chtěl s tebou být na tom pódiu, ať potřeba bych taky si chvilku užít, aspoň jedna zprávička, kdyby tam přistála. A jo, tak... Co bys si poradil těm začínajícím folkařům, jako jsem byl i já, kteří to prostě šmrdali u toho táboráku, aby se dostali tam jako ty? No, je to takový kliše, ale být trpělivý, no, tak mě to trvalo prostě fakt jako od 13 roků jsem vystupoval. Teď je 25 a až to jako začíná nějak fungovat. Pokáč taky, že 8 roků. Nějak jako na ně nikdo nechodil moc. Dneska v těch rádích, ty si musel platit, aby jako hrali písničku, nebo teď už chodí sami, že chtějí hrát? Jako já můžu říct, co mám ze svý zkušenosti. Já bych vlastně se tam asi jako nevecpal, kdyby už ty moje písničky neměly nějaký jako schlínutí a nějaký ohlasy, jo, že... Vyřazujeme, dobře, ano, zastavíme, horák, krát další vyřazujeme. Ale tak jako, kdybych to dojel, že až jako někde přece v nějaký fázi musím jako vyřadit. To řekni Smrsalovi, já jsem tady v pohodě. Až zastavíme, vyřadíme. Já jsem na to teď myslel, že jsem tam měl tu dvojku. Mysleli ale jsme. Přece dít, pak už to, že jo? Pak už to, no, že pak už to ta komprese jako nezvládá, ne? Vy dva si pak jděte na Bábovku na kafe, vy dva Horák Smrsala. Mě to fakt jako zajímá, ne, protože... Zastavíš spojka brzda, zastavíš no, a pak vyřadíš. No, tak jako tak. To jsem udělal, akorát jsem ještě trochu dojíde. Dobře. Jak ale, jo, dobře. Ale ne si musí platit ty rádia, anebo ty jako ne, nebo, platit, ne, nebo ty jim, jak to je? Hele, nevím, jo, nezažil jsem to, že by v mým okolí se to dělo, že by si to jako někdo zaplatil. Nevím, třeba teď mě volali z country rádia, což mě přišlo hrozně sympatický, že tam hrajou, jako já jsem věděl, že tam nějaké moje písničky hrajou, napsali a tím pošlu zase nějaký další, že tady ty už tam má jako často a to trochu obměněj, jo, ale takový ty mainstreamový rádia, tam je to jako těžší. Kdy jsi tím začal vydělávat? Bylo to od té doby, co jsi šel pod Suprafon, nebo to prostě jako... No tak, já jsem byl vlastně osovače už asi od 15 roků. Tam už jsi jako přivydělával jsi se. No jasně, ale tak to bylo, já nevím, třeba 3000 za koncert jsem měl strašilo, třeba do 18, pro toho středoškoláka vlastně jako super. To, co mý kámoši měli za měsíc Mekáči, tak já jsem měl za dva koncerty, dejme tomu třeba. Tak ono se stačí naučit nějakou odrhovačku a podívej, nemusíš do Mekáče, no, to je pohoda. No, kámo, a k tomu žeš prostě tak, přesně, to je super. Jak je to prostě celý o nějaký náhodě a štěstí, dejme tomu. Protože ano. Já jsem měl vlastně nevydaný ten klip toho Křečka, to hejte to. Ano. Což je teď taková jako jedna z těch, dejme tomu, dominantnějších písniček, které jako u mě. A psal jsem všem vydavatelstvím a nikdo jak neměl úplně zájem. Ne jo. No, prostě tak jsem byl jako no-name týpek. No a pak jsem se dostal na jednu akci, která se jmenuje Barování se Sandrou Novákovou a Filipem Raimontem, kde si třeba i různí jako známí herci, muzikanti zaspívají třeba jednu písničku. A Filipovi Raimontovi, což... Tak, dojíždím na dvojku, zastavuji. Tak, sice jsem mám vcípnul. Ale... Je to tady, Matěj, jde to, vidíš to, jde to, ale, Matěj, jde to. Ale mi to jde chcíplo, ne, ale Matěj, stále jsem jako neexistuje, je to super, děkuju, kámo. Dámy a pánové, víš ty bílý prapory, Michal Horák, vyřadil tady, jak to má udělat, pane D. No právě, že jako jsem se snažil co nejdíl mít ten kvalt, jako, a tu spojku jsem právě... Matěj, tohle je můj pořad, prosím tebe, takhle byl hezký, no. Ano, děkuji, tiše. No, jenom abych to dopověděl, tady přesně. To si mě všim Filip Raimont, což byl, nebo je stále velký kámoš Ivy Millerový, což je ředitelka Suprafonu. Ano. A ten mě vlastně tehdy, jako jí napsal úplně, hele, tohle musíš vidět a takhle. No, tak jako ono je to... Ty vole, tak, to je tak na... tohle máme na kameře, přesně, a to jsou takový ty... Jste bratým řidičák na celý pajáček, život. Prostě. Přesně tak, ještě vidí autoškolu. To je hrozný.
A teď zase, ty tam byla jednička, proč? No, protože já jsem se chvíli... No, a na jedničku se rozjíždíme, nezastavujeme. Ty jsi to všim teda, ty se všímaj. Já jsem si říkal, tak to zkusím, protože ta dvojka, tam mě to fakt jako to už chcípalo, tak to zkusím na tu jedničku. Píšu si Horák dvě písničky odehrát na pódium. Dvě písničky. Mně to často napadají ty písničky třeba i v autě. Třeba poslouchám nějaký písničky a teď mě tam nějaká písnička něco jako čukne nějaký nápad, tak často používám volant jako prostě. Jasně. Jako nějaký udávač nějakého jako tempa. Nejde, tak tohle taky, to snad to teda. Jakým právem, vidíš to dneska? To je přesně Pardubičák, no jo. Hradce. Tak to jako Hradečák schvaluju, teda. Rovnou bych ho nabořil pro, jako preventivně. Hele, a když jsi měl toho Slavíka, tohle, jaký to je pak i domů? Hele, mě stavěli, když jsem měl ze Slavíka, tak mě stavěli. Hezky. No a já jsem to měl, že tu sošku tady prostě hozenou na tom sedadle, jak sedíš. A byl jsem úplně, já jsem byl úplně vymaštěný, že jak jsem, jako to bylo toho moc, tak jsem jenom dechnul tohle. A bleskla mě ta myšlenka, typu jako tyhle typci, kdybyste věděli, co já mám dneska za sebou, tak už necháte jet. Budu moc rád, pokud se stanete mým podporovatelem na Hero Hero. Uvidíte nový díl vždy o týden dřív a navíc bonusové záběry. Tady je ukázka. Co byl nejhorší zážitek z autoškoly, nebo nejlepší, nebo podle tebe autoškoly? Já jsem dělal nejdřív na motorku a jedničku, když mi bylo 16. To jsem vylít na kruháku u nás v Hradci Králové. Tak jsme vždycky jako ty babety vzali a zkoušeli jsme dojet co nejdál. Nejdál jsme dojeli k Baltu, celý den sečenou. Rekord, a to jsem se podepisoval 3 hodiny. To je jak u vás, víš co, na té vesnice. To je prostě jasné. Samý krovský povoz. Michale, jaký si myslíš, že bude hodnocení? Jako nikoho jsem nezajel třeba. Nevím, jestli se to úplně... Jako, ani holuba. Jestli je tam nějaká jako kolonka na tohle. No měl jsem tam nějaký, že jo, prostě nějaký blinkry, nějaký přepaly o těch pár kilometrů v hodině, plus teda to moje držení jako těch obou ruk na volantu, to než jsem si zvyk. Jako já si myslím, že bych to spíš nedal, ale zároveň mám ze sebe takový pocit, že aspoň jsem fakt jako neudělal nějaký úplně brutální fuck up, ale možná se dozvím opak. Pavle, jak dopadl Michal? No, tímhle dílem jste mě hrozně moc potěšili, protože já tohle člověka mám hrozně moc rád. A je vidět, že do auta nenastoupil žádný rocker, který byl ukázal a vohulil to tam a všechno. Ne, poklidnej folkař, měl trému, byl nervózní. Sem tam nějaký menší chybičky byly, to je jako jasný, to děláme všichni. Ale za mě by autoškolu určitě udělal. A po dlouhý době Matěj, to je celebrita, která by u nás závěrečnou zkoušku udělala. Tak to je konec, diváku můj milý. Teď pust si další díly. Ahoj.